Zdravím lidi a vítejte u dalšího Proč máš berle? Kde se ptáte na dementní otázky a já odpovídám. Takže jdeme na to. Proč máš berle? Protože kdybych je neměl, tak vy se ptáte na nějaký úplně jiný píčoviny. Co by si udělal, kdyby si se změnil na postavu ze South Parku Cartmana? Já nevím, začal bych streamovat na Twitchi a říkal bych si Fetypilou? pilou? Aký je tvůj názor na ruskou komunitu v DOTě? Co si chuj? Co chuj, sukabliáč, si chuj, co si chuj, co chuj, chuj, si chuj. S tím ustřižením už je to trapné. Měl by si mít soudnost pro svoji trapnost. Někdy se mi zdá, že ji neváš. Ty vole, já točím na YouTube. Myslíš si, že kdokoliv tady na tomhletom serveru má nějakou soudnost? Jako vážně, myslíš si to? Proč máš ve sklepě dva svázaný a nahý chlapy? Počkat. Podle nájemní smlouvy já nemám sklep, takže nemám tušení, kde si ty dva nahý a svázaný chlapy viděl. Přál jsi někdy, aby se tvoje airsoftové zbraně proměnily v reálné No samozřejmě, protože by bylo úplně super, kdybych musel policajtům vysvětlovat, kde jsem vzal dva lehký kulomety, dvě snajperky a spoustu dalších zbraní. To by byla fakt prdel, to vůbec není nelegální. Budeš na geek Campu, tak seš na všech na velikonočním nebo na letním. No, budu na velikonočním geek Campu a budu i pravděpodobně na tom prázdninovým, ale ty bys tam měl přijet a ostatní můžou přijet taky, protože ještě na velikonočním jsou nějaký volný místa, ale hlavně ty bys tam měl přijet a já ti naučím, jak správně strukturovat věty, aby jim bylo aspoň trochu rozumět, protože tyhle jsem nerozuměl vůbec. Chtěl by si chodit z baty. No do prdele! Kdokoliv hrál Black Hole v Češtině, by se nechtěl teď jak baty ani přiblížit, protože to je jí. Do prdele, to je láva, bla, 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 nebo něco takového. Já jsem to slyšel tolikrát, že já už ji nikdy nechci vidět. Fakt jako ne, ne, ne. Pozdravíš mě, v hrajeme s Alim já bych moc rád, už jsem tě zdravil pětkrát, ale ty hajzlové v produkci to vždycky vystřihli. Já se fakt snažím. Fakt, nekecám vůbec. Jak ustřiháváš ty konce? No úplně jednoduše, já prostě udělám... Vy jste čekali, že se to teďka ustřihne, co? Ne, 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 to by bylo moc jednoduché. Já raději věci dělám kom